na první kole. Rok červený, Kristián Dostál! Kristiáne, chci se zeptat, bylo tam hodně gramperských týdně, chci vědět, jestli jsi se cítil někdy zápas ohrožený, nebo jsi se měl celou dobu pod kontrolou. Ne, já mám je dobrý, takže judo byl dobrý, já jsem to mám, ale chtěl bych tady poděkovat svému trenérovi Tadášovi, český předvoj, který mu připravoval klukům svojí týmu speciální Adamovi, který nikdy se nemohl, tak bych chtěl ten někdo dopal. Víte doma. Já ti děkuju, gratuluji vítězství. Na své 15.